hezký. 75, celíka 75 setin sekundy a patří jim celkově 18. místo. Zvukové znamení otevírá olomouckou arénu dvojici, které patří startovní pořadí 31, Kalisko a Filippo Marco Bolloni. 4 penalty points in time, 75.75 result for Czech rider Jiří Luža and 10th and 20S. Next to start is rider from Italy, Filippo Marco Bolloni and Kalisko. Start number 31.